Ahoj, jmenuji se Anička Putnová. Bude mi 14 let a miluji hokej. Jsem brankářkou týmu HC Kometa Brno. S tímto týmem jsem v uplynulé sezóně vyhrála titul ligy starších žáků. Pokud mi to čas dovolí, chytám ještě za brněnský ženský tým Valkyries. Mým velkým snem je chytat jednou v ženské PVHL. Nedávno jsem dostala nabídku od československého výběru Matthews Girls. Zúčastnit se s nimi v listopadu 14denní cesty do Kanady, kde bychom odehráli 2 velké turnaje, navštívili ženské hokejové akademie a setkali se s několika skauty. Bohužel moje máma ani táta si takové výdaje teď nemůžou dovolit. Přeci jen hrát hokej není úplně levná záležitost. Protože jsem se rozhodla vzít to do vlastních rukou, natočit toto video a požádat o podporu všechny ty, kteří ví, jaké je to jít si za svým snem a můžou si dovolit mě na mé cestě podpořit. Děkuji, že jste dokoukali až sem a třeba se někdy potkáme na hokeji.